Nazdárek lidičky, u tohoto videa vás vítá Zíl a tohle je hra Sonic and All-Star Racing Transformed, vyčerpávající název opravdu. Tahle hra má momentálně free weekend na Steamu, tak jsem si sakra řekl, že opět začnu natáčet tyhle ty free weekendy. Svět Sonica určitě všichni znáte, je to plno her, myslím, že i několik seriálů. A tohle je závodní hra, takže si myslím, že to bude velká sranda, protože mě závodní hry vůbec nejdou. Takže hned na začátek si dáme kariéru. Co tady máme? Hra jsem hrál zatím jenom jedno kolo, World 2 světový pohár asi, Grand Prix, časový útok, časová jízda a single race, dáme si single race. Máme tady zatím jednu trať, asi si musím odemknout a dáme si samozřejmě tu jednu trať, kterou mám. Můžu si hrát víc, jo, můžu si hrát i jinou, tuhle tu už jsem jednou hrál, nic jiného jsem zatím nehrál. Obtížnost, dáme si medium, já nejsem moc dobrý jezdec, ale... Počkat, takže máme tady postavičky. Sonic, Tails, Knuckles. Já ty postavičky ani moc neznám, já jsem ten seriál teda nikdy nesledoval, hrál jsem akorát ty staré hry. Ralph nějaký něco, Mimi, to je opice, zajímavá. Tyjo, nějaký týpek, kterého neznám, ale pochybuju, že z této hry, není to někdo... Tenhle ten, moment, tenhle ten Joe, není to někdo GTAčka nebo tak, nevím opravdu. Fajně, tady jsou zajímavé postavy, každopádně, je tady postava, která se jmenuje Team Fortress. Co tady dál? General Winter, to nevím, kdo je, a je tady... Nikdo ho absolutně neznám. Dáme si Team Fortress, to je tak nějak jediná postava, nebo spíše více postav, které já tady znám. Je to celý tým, opravdu se tady ty postavičky střídají, já si to vyberu. A jde se závodit. Takže, tohle jsem zatím nepochopil, k čemu je. Co to je? No, zatím to nic nedělá. Nevím, jak to funguje. Každopádně hra vypadá moc pěkně, takhle vypadá závod. Continue, kašlem na to, nebudem se dívat. To jsem já, zatím hraju za Pyra, ale postupně se to změní. One, a jedem. Ono se za vlastně shiftem se řídí. OK, teda jakože mačka plyn. Vlastně předtím, než jsem si tuhletu hru, než jsem si ji hrál poprvé, tak jsem byl už téměř rozhodnutý, že si sakra jednou pořídím ten F1 Raystar, co jsem hrál minule. Teď mám ale opravdu dilema, protože tahle hra je taky výborná. Nevím, která se mi zalíbila víc, opravdu hodně probnesou. Možná ten F1 bude o něco lepší, ale nechci ještě soudit. To jsem hrál totiž opravdu jenom demo, tady z toho budu moc vyzkoušet více. Pedu doprava, nevím, proč jsem měl sakra doprava, když mám radši levou stranu, ale už jsem vzal nějakou věc, kterou můžu vystřelit, myslím. A střílí se kontrolem pravým, myslím možná, že i levým teda. Jo, levým taky. OK, kde jsou nějací závodníci přede mnou? Moment, někdo mi míří, nebo co to je? Co to je za bombu? Já se tomu opravdu nevyznám ještě. Haha, mám něco? Co to je? Jo, aha, kdyby někdo něco střelil po mně, tak tohle to chytí. Originálně, velmi se mi to líbí. Tahle hra je taková svěžná, má pěknou hudbu, musím říct, že hudba se v této hře opravdu sakra mi tam vzal, hejzlík jeden. Hudba se povedla, proč jsem nevzal tam tu věc. Celkově takový dojem z toho dělá, že mám chuť trsat hlavou prostě, je to fajn, je to dobře udělané. To bylo zrychlovátko a já jsem zase nevzal tu ptákovinu, ale jsem se vybudal a jsem čtvrtý. To je dobře, protože když jsem to hrál minule, tak jsem skončil sedmý. Ouj, sakra, himbajs, co to je? Dobře, nějak to zvládneme, možná. Bum, haha, to jsem tě dostal, ty jsi Knuckles, jo, ty jsi ten červený, toho znám. To si pamatuju, myslím. Můj brácha měl svět Sonica před pár lety hodně rád. Haha, a teďka se pojede vodou a já se změním. OK. A změna, transformace. Jsem heavy. OK. Fajn. A teďka jsem se totálně vyboural, což vůbec není dobré. Moment, tady jsou nějaké sovy. Počkat, oni lítají, sakra, s tím. Tady je zrychlovátko, tohle to vypadá ve vodě trošku jinak. Je tady nějaká hydra, nebo co to je za příšernost. Au, sem jedu s krátkou, aspoň doufám tady. No tak, zatáčej trošku. Vlastně mezerník je tady ruční brzda a zpátečka v jednom. Ne, já jsem chtěl zrychlit, nepovedlo se mi to. Co to sakra bylo? Dobře. No tak, snaž se, nechci být čestý, ne, to se nesmí stát. No tak, už jsem zase na suchu, už jsem zase pyro. Tak jo, no zase jsem to nevzal, já jsem genius, opravdu. Tak, jsem sedmý, nechci být sedmý. Byl jsem na sebe hrdý, že... Ale jsem, ty vogo, já jsem... No tak to ne, proč jsem to neudělal předtím? Jsem šestý, to je o jedno místo
lepší, než jsem byl předtím, než jsem začal natáčet video. Zkusme si další kolo, pokud budu moc. Nebo si dám znovu ještě tohle, pokud... No, Zíl až někde 6. místo, sakra. No, nevadí. Jdem dál. Ok, tak... Dáme si medium a dáme si asi jiné kolo, pokud budu moc. Aspoň doufám. Ne, tak nedáme. Tak já jsem dal Reply Racing a nevadí. Nebo ne, vadí. Chci ukázat více, takže... Escape. Quit game. Yes. A dáme si nějaký zajímavější závod, nějaké kolo, které bude vypadat velmi přijatelně a velmi bláznivě. Takže tady máme to první kolo a tady si vybereme nějaké podkola, nebo co to je. Dragon Canyon, to podle názvu vypadá nádherně, já mám rád draky. Já bych si dal easy, aby to... Ne, já prostě nebudu si to dávat lehké, já to udělám. Teď si vezmeme Team Fortress. Takže jo, speed, rychlost, akcelerace malá, ovládání poměrně dobré. Měl bych si vzít někoho, kdo bude mít dobré ovládání, protože to bude možná lepší. Ale ne, chceme Team Fortress, takže... Team Fortress. Opět mám... Točítka, fajn. A mám já o 2 hody a Remelon, takže nic, OK. No dobře, continue. Bylo to pěkně. Jsem opět Pyro. Myslím, že Pyro je taková základní asi podoba, bych řekl. Tak. Předjeď ho, General Winter. Sakra, jak může být tank tak rychlý? Asi si budu muset zeptat Skorče, jak to, že je tank tak rychlý. Jak je to možné? To mi budeme se vysvětlit. Kolikátkou jedu? Tady pro jistotu ani není tachometr, aby... Tu do mě naraží tank. No, dobře. OK. Ne, no zatáčka, sakra, kdo by dával natrat zatáčky, tak je to opravdu dostatečně šíleně, ale všichni jsou rychlejší než já, což se mi moc nelíbí. Vystřelíme něco, absolutně nevím, co to dělá. Tyhle ty věci jsem ještě moc neskoumal, jelikož jsem celkově tu hru moc neskoumal. No, teďka tady hořela před mnou zem. Fajn, jsem pátý, jo, mám hvězdu a nic to nedělá, OK. OK, to budou nějaké body. Dobře. Berem doleva, levo je lepší. Jako správný levák, pojedu doleva. Teda levák, to je složitější, ale mám radši levou stranu, pojďme. OK. Jsem čtvrtý, náhodou vypadá to zajímavě a pokud se mi povede předjet ještě aspoň dva, budu šťastný. Není důležité vyhrát, ale zvítězit. Moment, počkat. Tady je hvězda, pořád to nic nedělá a zase jsem vybouchnul, no fajn. Ne, generále Winter, já ti budu říkat Skorč si na tanku, počkej, pojď sem, Skorč, já tě předjedu. Uvidíš. Proč se toho nenaboural, tam byla lítající ryba, sakra. Malý tančík, už nevypouští malý tančík, hezlík jeden. No počkej, Skorč, já tě tak předjedu. Ach, ne, co to bylo, co, proč mě předjela opice? Ty opice jedna opičata. Jsem zase ten heavy, fajn. Vystřelím, netrefil jsem o sněhovou koulí, nebo čím to bylo? Asi jo, sněhová koule bych řekl. Bum! Bum! Přílova vlna. Páni, zajímavé. Jsem pátý a už jsem čtvrtý, haha. Skorči, to si za mnou, co? Augment, výborně. Opice, jsem pátý. A tady byl vodopád, velmi geniální. Tak jo. Tak. Co to je? Jo, chytačka. Chytačka, tak mě nikdo nestrefí. Tak jo. Ne, tady je výjezd vody. Počkat. Tak, jsem pátý, což je docela špatné, ale myslím, že to přežijeme. Ne, já jsem to chtěl vzít. Nevadí. Ovládá se to hůř než F1 Raystar, když jste vzpomenu. Takže si asi nakonec pořídím opravdu ten F1 Raystar a bude na něho pár videí. Ale tohle je taky fajn. Zase mám spáje. Je to ta dobrá hudba. Ta ta ta. Ta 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 ta. OK. Ou, lalalala, co to, jak, proč, sakra divné. Jo, ha, já lítám úplně totálně, to je prostě let, obecně. OK. No, tady jsou chytačky nějaké, ježišmarja. Himbajs! To mě bolelo. Pojď spáje, já ti věřím, tebe mám docela rád. Sice ne tak jako medika, ale mám tě rád.
Geronimo, ne. Nenaboural jsem málem, já jsem chtěl teda tu rychlost, vzal jsem ji, ani nevím. Okej. Okej, pojď, kam to vede. Ježiši Maria, tohle je ale opravdu šílená hra, myslím, že ani F1 race, no rozhodně F1 race start nemá takovéhle šílenosti. Ale já, dobře. A jestli mi snův bude někdy zase říkat, že neumím lítat, tak ať se podívá na tohle video. On mi tvrdí, že neumím lítat, ale sakra, sice má pravdu, ale právě jsem nabural. Ale přežiju a já přežiju všechno, moment, nemám nic na vystřelení, okej. Okay. Jsem zase auto, to není moc celá dobrý. To, jak to, že jsem zase pátý dohaj s tím? Bomba na tebe. No vybuchni. Umři na smrt, výborně. Já ti tak vypustím duši, až z toho vypustí duši, to je docela... Jahaha, jsem na konci. Já jsem zapomněl se podívat, jak dlouho natáčím, ale myslím si, že tohle je docela záživné, takže si dáme ještě jeden závod, proč ne? Možná se dáme všechny čtyři, opravdu mě to baví. Ok, jsem čtvrtý, není to špatné. Jsem na sebe docela hrdý, poplácám se po zádech. Jo. Hurá. Dál, continue, nech nebudeme zdržovat. Nedáme replay race. Ok. Já tu dám tak zajímavé na střídačku ty kola, co? Dáme si zase to kolo a dáme si tady tu sambu, to bude zajímavé. Dáme si opět medium, protože těžké kolo bych nezvládl. No, dáme si Team Fortress, počkat, je. Tady, Team Fortress, level 1, to je na levelu, jo? To se leveluje, nebo co to znamená? Nevím, kdyby to někdo věděl, tak by to řekněte, hele, tady nějaké něco, třeba mi to zase vyjde. 2 citrony a jeden hruška. Takže jeden Mac citron a jeden musa s hruškou, ok. Dobře, continue. Ne, jeden, dva Mac citroni, no, nevadí. Jedeme, jupi, go! A já jsem desátý, no to není fajn, ale já zrychlím a všechny tak předjedu. Moment, tady je zrychlovátko. Což bude dobrý, hehe, pojď sem. Aha, ne, proč se to... tak tohle to je, takhle vypadá... tohle je názorná ukázka, jak to nemá vypadat, jo? Tohle jsou lagy. Tohle, když někdo nevěděl, co to je, tak tohle jsou lagy. Opravdu velké! Možná tak velké, že to budu natačet znovu. Prosím to, ne, mi nedělejte. Ach jo. Já se zblázním. Proč? Jo, dobrý. Umoudřilo se to. Možná ta jeskyně bude prostě vražedna pro mě, nevím. A jsem, pro boha, když za koho hraju. Tohle bude vypadat na práci medika, počkat. Ani nevím, kdo jsem, ježišmarja, já jsem se... Co to je? Ty chlape, bídná. Nevím, za koho hraju momentálně. Tady je zrychlovátko, jsem osmý. Tak jo, tam byl skokánek a nabourám. Bum, naboural jsem. A to je prázdné to křeslo, viděli jste to? Ono je prázdné, to se... ovládá samo. Nevadí. Ne, momentálně jsem asi heavy, jestli to teda... dívám se poprvé na mapku, ale už jsem zase pyro. Jo, takže jsem byl heavy, okej. Okay. Proč? No tahle ta mapa je asi jakasi náročnější, nebo já nevím. Je tady plno efektu. Dobře. Soniku, pojď, haha. Vystřelím na tebe. Proč jsem to zase schytal já, aha, je s tím. No, že se směj. Jo, co to je? Aha, dobrý, voda, žlutá voda. Žlutá voda mě děsí. Jako tohle opravdu šílená závodnička, to ani žádný Crash Bandicoot není tak šílený, žádný ten závodní Crash Team Racing, nebo Crash Nitro Kart, nebo jak se jmenuje ty závodní díly. Okej. Okay. Tak, jo, tady se to předtím sekalo, teďka už je to dobrý. Myslím, že se to umoudřilo, což je dobře. A jestli si říkáte, sakra, proč natáčím videa, když se mi každá druhá hra laguje, tak věřte nebo ne, to se nemá dít. Když si jen hrávám na nečisto třeba různé zkoušky, tak to vždycky jde čistě. To až potom, jak to je na ostro, tak se to začne sekat. OK, nahoru. No jasně, proč ne, proč bych nemohl vybouchnout, že? Prostě, to je geniální. Vystřel něco, aha, tak jsem právě minul zrychlovátko, což je úplně super. OK, jupi. Vyskočíme si na skokánek. Aha, jo. Tak se mi to líbí.
Ale tohle mate. Oh, je, dobrý, dobrý. Ty chlape, bídná, co to je, Shogun? Taky máš smůlu, Shogune. Já jsem šestý, to ne, to se nesmí stát. Já jsem zase něco vystřelil a absolutně nevím co. Sněhovou kouli, jo, chápu. Tak já budu zase... výborně. Docela rád bych si zase zahrál za toho lítejcího spáje, to bylo docela nejlepší asi. Docela nejlepší, ano, výborně. Tak. O, houli. Dobrý, je to v pohodě. Opět jsem auto. Poslední kolo. Tak teda na to šlápnu. Jako heavy. Jako spy. Ta. OK. Jsem šestý a pojď ještě někoho. Tak nic, no. Tak si chuchni. Počkat, vyskočím nahoru. Jo, haha. To se povedlo možná, pokud bych to... Dobrý, tak tohle bylo naprosto negeniální. Super. Tady máme skokánek, tak si to namířím pěkně na něho. Jo, jasně. Ty lagy mě mají rádi. OK, už je to v pohodě a jdem, Shogune. Ty schytáš teda, ty to pěkně schytáš. No, já tohle nebudu říkat, protože když to říct, jak to řeknu, tak schytám já. Ne, doleva. Výborně. Ne, prostě nevyhraješ, zapomeň na to. Já jsem vítěz. No, pátý teda, to není úplně vítězství, ale OK. Tak. Tady jsou nějací mimozemšťani, sakra. OK. Tak jo, bude cíl, budu čtvrtý, jestli jo, tak jsem na sebe hrdý, jo, je to fajn. OK, super, Team Fortress na čtvrtém místě. Omlouvám se, ale hra mi nějak nečekaně spadla, zrovna ve chvíli, kdy jsem se pokoušel ukončit video, takže jsem to musel celé znovu zapnout, abych mohl udělat závěr tomuto videu, což je trošku divné. No, každopádně jsem moc rád, že jste se dívali na tohle video, já se hned teďka pustím asi do natočení dalšího dílu GM Sisters, protože mě ta hra nehorázně baví, jak jsem to dlouho nehrál. No a každopádně budu moc rád za každý like nebo odběr a nashledanou u dalšího videa.